A zdá se, že na tom Eda už docela dobře po tom loňském roce, který skoro celý promarodil. Eda neměl lehký, omlouvám se, Eda neměl lehký vstup do sezóny po tom, jak vlastně minulý rok celý rok stál kvůli zranění, takže včera říkal během rozhovoru na Zlatý přilbě, že dostat se zpátky do toho závodního rytmu, dostat tam zpátky ty stereotypy, sebevědomí, zažít si zpátky ty rituály po tom roce, že bylo pro něho složitý a já jsem ho letos teda moc nesledoval, jen tak zřídka, ale samozřejmě body v polské lize bodoval, troufnu si říct, během sezóny slušně a uvidíme, jak se s tím dneska poradí. Každý závod pro něho je samozřejmě k dobru a získat si zpátky tento závodní rytmus. V době, kdy už samozřejmě nejste junior a jste v té roli seniora, tak už těch závodů samozřejmě nemáte tolik jako za doby juniora, ale... Teď bude důležité sledovat, jak se Eduardu Krčmářovi podaří odstartovat jeden z té nejnevýhodnější pozice od vnější strany, ale tady by mohl mít relativně rychlý výjezd a jede hned za Marko Levišinem na druhém místě. To vypadá na velice pěkný vstup do závodu, ale zdá se mi, že Eda má trochu potrápit i soupeře, který měl lepší start. Ben Ernst je na třetím místě a čtvrtou příčku drží Jordan Dubernard z Francie. Levišin získává drobný náskok před Eduardem Krčmářem. Ten jede ale celkem v pohodě na tom druhém místě. Za druhé místo samozřejmě jsou dva body, Eda jich potřebuje nazbírat co nejvíce, ale i tyto obrázky ukazují, že tento český jezdec z autoklubu Slaný je ve velice dobré formě a že už zapomněl na to zranění, které ho v minulé sezóně pronásledovalo, když v minulé sezóně odjel 2,5 závodu a pak celý zbytek sezóny lavíroval. Levišin se stává vítězem této jízdy, druhý projíždí cílem Eduard Krčmář a třetí příčku bere Ben Ernst. Marko Levišin využil perfektní start, měl velké štěstí, že si vybral tu třetí dráhu hned začátkem závodu, kdy ty startovní pozice jsou víceméně vyrovnané. Eda Krčmář, tady se podíváme na opakované záběry, tady práce se spojkou Bena Ernsta, tady nájezd do první zatáčky, Marko Levišin tam povezl Eduarda Krčmáře, naznačil mu, že pojede na venek, stáhnu to zpátky na lajnu. Je to říci, že on byl v loňském memoriálu Luboše Tomíčka klasifikován jako 11. No a samozřejmě tu svou 11. příčku se pro letošní rok bude snažit nějakým způsobem vylepšit. No a tady vidíme v grafické podobě vyjádření výsledků té první jízdy. No a my půjdeme na jízdu s pořadovým číslem 2, kde budeme držet naopak palce jezdci, který pojede z červené dráhy a z té červené dráhy bude vyrážet Jan Květ. Jan Květ tam bude mít za soupeře Stevena Goreta z Francie, Glena Moje z Norska a Krištofa Bučkovského z Polska. Teďka má ideální šanci Honza Květ za 3 body udržet si Bučkovskýho, zopakovat stejnou jízdu jako Marko Levišin, to naznačil Edovi a neměl by šanci Bučkovský Honzu zpátky předjet. Na poslední chvíli tady dojíždí právě Krištof Bučkovský, o kterém jsme hovořili ke startovacímu zařízení. A když se dívám z našeho komentátorského stanoviště, které máme tady vysoko na tribuně, tak zrovna nemám úplně optimální výhled na hodiny, které odpočítávají sekundy do startu. Zatím tam ale zřejmě je ještě dostatek časového prostoru, protože Jan Květ ani Glenn Moy nejsou najeti ke startovacímu zařízení. Stanislav Klenovec si rovná všechny závodníky ke startovacímu zařízení. Když jsem zmínil Stanislava Klenovce, tak tomu se dnes ještě budeme více věnovat, ale teď už pojďme sledovat snažení Jana Květa. Zda využije tu nejvýhodnější, tedy červenou startovací dráhu, aby tam vletl a ukázal to, co v předchozí jízdě vlastně nevyšlo.
Giordano Dubernardovi, tak tentokrát Jan Květ se dostal do čela a za ním jede na druhém místě právě zmiňovaný Krištof Dučkovský, takže je tady českopolský souboj. Když hovoříme o českopolských soubojích, tak Česká republika má Polsku v letošním roce co vracet, speciálně když se pobavíme o juniorské kategorii. Ale tady je důležité, že jezdec pražského autoklubu Markéta Jan Květ je ve vedení v této rozjížďce i v nájezdu do závěrečného kola této druhé rozjížďky dnešního večera a vypadá to, že by mohl tu svou pozici udržet. Velký souboj tam je na třetím a čtvrtém místě mezi Glennem Mojem a Stevenem Goretem, ale Goret nebude na Moje stačit a pořadí této druhé jízdy bude Jan Květ, Krištof Bučkovský, Glenn Moy, no a poslední. Dravý silový závodník, tak si tu motorku často i brzdí, ale na tom Honzovi je vidět, jak tu motorku nechává krásně jet a má pro ní obrovský cit. Glenn Moy na třetím místě, ten už se ukázal ve Vojenců na mistrovství světa. A takový pro nás neznámý závodník a překvapil mi, že porazil Stevena Goreta. Tady sledujeme záda Niky Škorie ze Slovinska. To je další z relativně zkušených jezdců a kdybych před závodem měl tipovat, kdo se dostane z těch zahraničních do finále, tak podle mého názoru by to Nik Škorie mohl být. Nik Škorie by to být mohl ze zkušenosti, jaké má tady na domácí Markétě, kdy za nás jezdí extraligu. Loni v Tomíčkově memoriálu skončil na druhém místě, takže jak závodníci říkají, příště by chtěl být alespoň o stupínek lepší, tak on nemůže být o více než alespoň stupínek. No, Nik Škorie, Nikovi bude sedět domácí zdejší dráha, jeho domácí dráha je slovinské Krško a slovinské Krško je hodně podobné Pardubicím, takže takový ten evropský standard na to, na co jsou ty naši český kluci zvyklí jezdit, troufnu si říct odmala. A vlastně ještě jak je dneska tvrdá dráha na Markétě, tak si myslím, že by Nik Škorie dneska mohl dělat dobrý výsledek. No a teď už se tam všechno připravuje ke třetí rozjížďce a když hovoříme o českých barvách, tak tady budeme držet palce Petru Klupáčovi, který do této jízdy vyjede s bílou přilbou. Má tam Bartoloměje Kovalského, Niku Škorieho a Norika Bledurna. Německa, to německý jezdec je vítěz Zlaté stuhy a jako vítěz juniorské Zlaté stuhy šel i do čela této rozjížďky. Na druhém místě je Bartoloměj Kovalsky a Petr Klupáč v tuto chvíli hodně bojuje o třetí místo. Zatím to vypadá velice, velice vyrovnaně v tom jeho souboji s Niko Škoriou. I když Petr Klupáč se propadl na čtvrtou příčku, německý závodník tady nemá tolik pořizovatelů, jako měl v Pardubicích na Zlaté stuze a posléze i na Zlaté přilbě, ale je vidět, že tento junior má v letošním roce velice dobrou fazonu a že si dojede pro tři body, až závodníci odjedou ještě jeden okruh. Bartoloměj Kovalsky to má těm dvěma bodům také velice blízko a vypadá to, že Nik Škorie, o kterém jsme hovořili jako o jednom z favoritů, se bude muset spokojit s jedním bodem a Petr Klupáč, bohužel, teď už to vidíme, Petr Klupáč končí tuto jízdu bez bodového zisku. Nikli je také na Zlaté přilbě, má za sebou, slyšel jsem, docela slušné zázemí ze světových tříd, takže předpokládá jsem velká budoucnost a je vždycky hezký s postupem času se koukat, jak ty mladí závodníci se rozvíjejí. Já si třeba pamatuju, řeknu Bartka Zmrzlika, jo, nebo Piotra Pavlického, kdy oni třeba přijeli na ty závody a byli to 15-letí kluci a dneska se podívá zvlášť ten Bartoš Zmrzlik, kde je, že jo. No, Bartoš Mazlik trošičku pokazil tu zápletku boje o mistrovský titul, protože poslední Grand Prix, která se jede tento víkend, už o mistrovském titulu nerozhodne, protože Bartoš ho získal jeden závod před koncem světového šampionátu. Ale my už se půjdeme věnovat jízdě s pořadovým číslem 4, ve které máme dva české jezdce. Červená přilba Václav Milík, žlutá přilba Daniel Klíma. Spolu s nimi tam je Mats Hansen z Dánska a Paco Castagna z Itálie. To je tedy čtveřice
závodníků, které jsme tady zatím ještě neviděli. A uvidíme, jak se popasují se zdejším kratším. Vypadá to velice dobře. Václav Milík první, Dan Klíma druhý. A podívejme se, Dan Klíma tam ještě zkoušel Václav Milíka trochu okusovat, ale spíše to vypadá, že se bude muset bránit útokům Matce Hansena. Dan Klíma zdejší dráhu také zná velice dobře, zná každý záhyb trati a může mít tedy konkurenční výhodu v souboji s Matcem Hansenem. Václav Milík je v čele už s relativně dobrým náskokem. Klíma drží Hansena za svými zády a čtvrtou příčku tu má pronajatou pro tuto chvíli Paco Castagna, který s největší pravděpodobností, pokud to takto dopadne, nevybojuje žádný bod, ale my držíme palce Danielu Klímovi, který je stále druhý i v nájezdu do závěrečného kola, ale vypadalo to v tuto chvíli, že Mats Hansen tam hledá skulinku. Ještě mají závodníci před sebou závěrečnou zatáčku této čtvrté jízdy a Dan Klíma tam zkušeně uzavírá ten vnitřek a doufejme, že to udrží. Je tady těsný dojezd, ale Dan Klíma dojíždí v tomto dojezdu na druhém místě. Říkal jsem, že zkušeně... jenom uživatelé budou i závodit. Petře, děkuji za návštěvu ve studiu a my už se s Matějem půjdeme věnovat další jízdě, která je připravena. Děkuji, hezkého podívat. No a my už máme před sebou rozjížďku s pořadovým číslem 5. No a v ní uvidíme, chtěl jsem koukat, které české jezdce v ní uvidíme a my v ní uvidíme rovnou 3 české jezdce. S bílou přilbou tam sledujeme Jana Kvěcha. Žlutou přilbu po jeho pravici by měl mít Petr Klupáč a od vnitřní strany oválu bude vyrážet Daniel Klíma. Takže tady je velmi těžké říci, komu budeme držet palce, ale... tuším, že tím nejvyšším by mohl být Honza Kvěch, když Daniel Klíma vystartoval o něco lépe a drží si první příčku. Pro Dana Klímu je velice prestižní záležitostí porazit Honzu Kvěcha a Petra Chlupáče, protože to jsou 3 čeští juniorští reprezentanti, kteří se perou o místo na slunci a perou se vlastně i o místa v juniorské reprezentaci. Tady tedy Daniel Klíma zatím tahá za ten nejdelší konec provazu. Za ním na druhém místě jede Jan Kvěch a Petr Klupáč je na 3. místě. Vypadá to tedy, že Petr Klupáč by si mohl dojet pro jeden jediný bod a my budeme sledovat, jak dopadne ten souboj na prvním a druhém místě. Zatím to vypadá, že Jan Kvěch se dostal na první příčku před Daniela Klímu a v nájezdu do posledního kola získává drobný náskok. Jan Kvěch tedy na prvním místě potvrzuje svoji skvělou formu, kterou měl už v první jízdě, kdy získal 3 body. Daniel Klíma se ale rozhodně za svůj výkon nemusí stydět. Závodníci projíždí okolo šachovnicové vlajky a řekněme si všichni 3 na prvních 3 místech. Kouká ani před sebe, kam jede, ale kouká Honzovi na vejfuk, protože tam se bylo, tam se dalo očekávat, že Honza pojede na Dana Klímu a tam už místo nezbyde. Ale Honza Kvěch zkušeně si poradil s Danem Klímou a byla to moc pěkná jízda. Byla to nádherná jízda, doufejme, že diváky pobaví i ta následná jízda s pořadovým číslem 6, ve které sice nemáme žádného svého zástupce, tedy českého reprezentanta. Je tam Dan Mats Hansen, Polák Bartoloměj Kowalski, Němec Ben Ernst, no a také Nor Glenn Moy. To je tedy složení této 6. jízdy našeho závodu, tedy 53. ročníku memoriálu Luboše Tomíčka. Tradičního plochodrážního závodu, který se jezdí v Praze na Markétě. Většinou se jezdí po Zlaté přilbě. Bylo pár ročníků, které měli jiný termín, ale vrátili jsme se do termínu po Zlaté přilbě a je to takový ten optimální plochodrážní termín na plochodrážní podzim. Je to zvyk, je to plochodrážní víkend, je to plochodrážní svátek a memoriál Luboše Tomíčka prostě patří den po Zlaté přilbě. Já bych trochu na sásky řekl, že ten zvyk je železná kombinéza, takže
která kombinéza bude nejrychlejší v této rozdílce. Vypadá to, že to bude kombinéza Matse Hansena, který jede na prvním místě, za ním na druhém Glenmoy, ale ten musí odrážet útoky Bartoloměje Kovalského. Kovalský tam jede po vnější straně, uvidíme, jestli bude v tom nájezdu do další zatáčky o něco rychlejší než jeho soupeř. To je krásná jízda téměř ve dvojici. Tam to vypadá, že teď už zaútočil Bartoloměj Kovalský rozhodujícím způsobem a dostal se na druhou příčku. Nechává za svými zády Glenmoye. No a když se podíváme na Bena Ernsta z Německa, tak ten už má relativně velkou ztrátu a Vought by mohl získat pouze, kdyby některý z jeho soupeřů měl technické problémy či vyrobil nějakou opravdu ohromnou chybu, ale to už na to nevypadá, jelikož Matt Hansen je v poslední zatáčce této jízdy na druhém místě. Bartoloměj Kovalský ten také projíždí už cílem a třetí příčka patří Glenmoyovi. Mats Hansen v takhle pěkně připravené, upravené dráze, tak je to víceméně bez rizika. Záleží samozřejmě, jak zkušeného závodníka máte pod sebou, koho zrovna objíždíte, kohokoliv to může kopnout, ale tam z toho výjezdu, jak stejně jako Dan Klíma využil tu kolej z výjezdu z první zatáčky, tak to tam koplo stejně tak Glenmoye. No a nám už najíždějí závodníci k další jízdě, tedy k jízdě sedmé a režie si samozřejmě všímá Václava Milíka, stříbrného jezdce ze včerejší, tedy 74. zlaté přilby města Pardubic a sami slyšíte tu diváckou kulisu, která dává svými ovacemi jasně najevo, komu bude držet palce. Bude to jezdec, který pojede s modrým povlakem přilby. Nick Scoria, který bude stát po jeho levici, má co napravovat z té své první jízdy. Dále tam s ním je Steven Corret a Marko Levišin, který se ukázal ve velmi dobrém světle. Tak uvidíme, jestli Václav Milík potvrdí svoji dobrou formu. Dostal se do čela, Levišin tam je za ním, ale Václav Milík ještě musel obět Nicka Scoriu. Takže Nick Scoria zatím z toho souboje o druhé místo za Václavem Milíkem vyšel nejlépe, drží si druhou příčku a na třetím a čtvrtém místě se pere Steven Corret s Marko Levišinem a Marko Levišin zatím je v tomto souboji na tom o něco lépe. Drží je tu vnitřní stranu pražského slopodrážního oválu, která se z jeho pohledu jeví rychlejší. Pokud by ho chtěl Steven Corret předjet, musel by jet tou vnější stopou a ta se mi zná trošičku pomalejší, jak je to vidět i v těchto záběrech, jak závodníci projíždějí do posledního kola této sedmé jízdy. Václav Milík už má slušný náskok před Nickem Scoriou a vypadá to, že i Marko Levišin si udrží tu třetí příčku, i když tam je na něj poslední útok v cílové zatáčce před šachovnicovým praporkem, ale ani tento útok nic ne... Motory Richard Kovalský. Tunel, se kterým spolupracuje Vence už hodně dlouho. Tady je v grafice tedy vyjádřeno průběžné pořadí tohoto závodu a máme tam dva doposud neporažené. Jimi jsou Václav Milík a Jan Kvěch. Dva závodníci, Vence Milík i Jan Kvěch. Odhadoval jsem tak nějak, že se to dneska bude rozhodovat mezi těma dvěma, protože domácí dráhu znají velice dobře a Vence Milík, musím říct, že se z něho stává závodník světové třídy. Včera jsme měli možnost vidět na zlaté přilbě. Tam opravdu on včera vytvořil příběh. Já jsem závody sledoval teda v televizi, ale... V té správné televizi. Zlatou přilbu.
A pojďme se věnovat jízdě, ve které máme Eduarda Krčmáře, který vyráží do zkušenosti s červenou klubou a vyrazil úplně nejlépe. Za ním je Krištof Bučkovský, ale ten se propadl. Norik Bledon se tam s ním pere, ale Bučkovský se vrací na druhé místo. Drží se na svém motocyklu zuby nechty. Oba dva borci se přiblížili Eduardu Krčmářovi. My si samozřejmě přejeme, aby Eda Krčmář tuto rozjížďku dotáhl do vítězného konce. Zatím Paco Castagna na čtvrtém místě nepřekvapuje příliš v tomto závodě a jede tedy pro nulový bodový zisk. My jsme rádi, že Eduard Krčmář je na prvním místě následovaný Bučkovským a vypadá to, že Eda jede čistě. Z první jízdy měl dva body, teď by si měl připsat třetí bod a s těmi třemi body by byl hned za tou vedoucí dvojicí, ve které je Jan Kvěch a Václav Milík. Závodníci jsou v posledním kole, Eduard Krčmář ještě odráží závěrečný útok Krištofa Bučkovského, ale bylo to dostihovou terminologií o délku. My jsme viděli nohu z háku Krištofa Bučkovského, byl to jeden z prvních závodníků, který to začal provozovat. No a tady už se můžeme podívat na výsledky osmé jízdy a průběžné pořadí po ní. Jak jsem si říkal, Eduard Krčmář se dostal na třetí příčku za Jana Kvěcha a Václava Milíka. Údajně to bylo nabízeno a oni to díky odmítli s tím, že plochá dráha je bezpečnější. Nám už se chystá všechno k další jízdě. Já jenom připomenu v tabulce Jan Kvěch a Václav Milík, zatím bodová skoda. Kdo z nich vyhraje dnes? Nebo to bude někdo třetí? Uvidíme. Já si myslím, že Vašek je teďka na vlně, protože v pátek v Pardubicích úplně se mu nedařilo. Když bylo finále seku, tak mu to úplně nejelo, ale v neděli se samozřejmě ukázal skvěle. Mezitím v sobotu s Krosnem velký úspěch. Přeju oběma klukům, určitě jsou oba dva skvělí a věřím, že budou ve finále a že budou oba dva vepředu a ať vyhraje jeden z nich a to ten lepší. My samozřejmě přejeme také tomu nejlepšímu a vám děkujeme za návštěvu tady ve studiu. Určitě se zase někde potkáme na sportovních akcích, protože je spousta průniků, kde se můžeme potkávat. Já vám děkuji, děkuji České televizi, se věnujete této disciplíně a motorsportu. Pěkný večer všem divákům i vám. Vám taky, nashledanou. No a my už jdeme na další jízdu a to je jízda s pořadovým číslem 9. Tato jízda je bez české účasti, když se podíváme dolů odsud z komentátorského stanoviště. Je tam Glenn Moy, Michele Paco Castagna, Jordan Dubernard a Nick Scoria. Matěj, tady by už Nick Scoria konečně mohl dosáhnout na tu nejvyšší příčku. Co ty na to? By bylo na čase. No, zatím ale to vypadá, že start vyšel mnohem lépe Castagnovi, ten je na prvním místě, Nick Scoria je na druhé příčce a Glenn Moy drží třetí pozici. Ten start Paco Castagni byl doslova raketový. Sám bych byl zvědavý a podívám se potom v těch opakovaných záběrech, jakým způsobem si zapřel to zadní kolo, protože vylétl o půl motorky dříve než jeho soupeři, nebo respektive byl o půl motorky dále hned před první zatáčkou a zatím stále drží tu první příčku. Nemá to ale rozhodně jednoduché, protože Nick Scoria za ním je na druhém místě velice těsně a zkouší na něj útočit. A ten útok zatím neprobíhá. Závodníci jsou už v posledním kole této jízdy a ve vedení je stále Paco Castagna a Nick Scoria má poslední zatáčku na to, aby zaútočil na vedoucí pozici. Ten nájezd trošičku přehnal, byl příliš rychlý, nechal se vyvést ven a končí tuto rozjížďku na druhém místě. Ale když jsem před chvíli říkal, že to bylo o celý motocykl, tak teď to bylo o půl motocyklu. Bylo to. No a tady vidíme Paco Castagna, tři body z této jízdy a když se podíváme na průběžné pořadí, tak jsou to jeho jediné tři body zatím v tomto závodě. Takže teď ve své třetí jízdě vstal jakoby vodou politý, živou vodou politý samozřejmě a šel kupředu. No ale my už pojďme na desátou jízdu. No a můžu říct v tuto chvíli, že po desáté jízdě určitě nezůstanou dva neporažení jezdci, může být jeden nebo nikdo, protože Václav Milík a Jan Kvěch
kteří jsou zatím ve vedení se stejným bodovým ziskem, se 6 body se střetnou v této jízdě. Máme tedy spolu pohromadě. Honza stojí pod Vencou. Uvidíme, jestli se Vencovi podaří přikrýt loktem do nájezdu první zatáčky Honzu a nebo jestli Honza od toho startu ujede. Musím říct, že třetí dráha dneska není až tak špatná, jako většinou na Markétě bývá. Zpravidla třetí startovní dráha je, my ji říkáme, jak řeknu pracovně, hřbitov, kde probudit tu dráhu k životu, je na Markétě hodně těžký, ale dneska vypadá, že ten start je opravdu rovnoměrně pěkně připravený a i ta trojka funguje. Takže pojďme se podívat, který z dvojice českých jezdců na tomu dále. Honza měl raketový start. Václav Milík tam musí ještě bojovat s Norikem Bledormem o druhé místo, ale na to druhé místo se protáhl a teď, jak ho známe, tak jako velký bojovník se bude snažit stáhnout do Honzu Květa. Ale Honza Květ, znalec domácí dráhy, je stále na prvním místě a snaží se vytvořit větší nástup před Václavem Milíkem, jelikož Václav Milík musí myslet nejen na to, aby se dostal za Honzu Květa co nejblíže, ale musí si také krýt záda před Norikem Bledornem, který je na třetím místě. Ben Ernst z Německa už má velkou ztrátu a tudíž tady asi bude nejzajímavější situace na pomezí druhého a třetího místa, protože Honza Květ jede sebejistě do posledního kola a je tedy už s drobným náskokem před Václavem Milíkem a Norikem Bledornem. Honza Květ tedy připisuje 3 body z této rozjížďky, Václav Milík body 2. No a na Norika Bledorma zbyl jeden jediný bod. Moc. Tak Honza Květ, Václav Milík, Norik Bledorm a Ben Ernst. Tady je vidět velký náskok Jana Květa s Václavem Milíkem. Mají na svém kontě 8 bodů, za nimi Eduard Krčmář má bodů 5. No ale u Edy Krčmáře je to dáno také tím, že jeho v této sérii jízda ještě čeká. Nebude to jízda s pořadovým číslem 11, která bude teď právě následovat, ale bude to až 12. jízda. V té 11. budou fanoušci na Plochodrážním stadionu v Praze na Markétě držet nejvíce palce Petru Chlupáčovi, kterého tady sledujeme. No a když se podíváme dolů na plochu, tak Standa Klenovec odpočívá. My mohli bychom nastínit to, co se bude dneska dít. Určitě, on si to zaslouží, určitě. Stanislav Klenovec je už takovým živým inventářem zdejších plochodrážních závodů a on vlastně oznámil, že po Tomíčkově memoriálu skončí. Tady už předává opratě někomu úplně jinému a v finále odstartuje naposledy. No a řekněme, jak on to předává? Není to tajemství ještě? Já si myslím, že už ne, už tady stojí. Dívám se dolů, je to Filip? Filip Hájek, pro náš nový startmaršál. Tak jestli tady bude sloužit dost dlouho jako Stanislav Klenovec, věk na to má. A podívejme se, zkušeně odstoupil od startovacího zařízení. Sice to nepomohlo Petru Chlupáčovi, aby šel na první místo, protože tam je Krištof Bučkovský, ale Petr se tam snažil protáhnout spodem, ale bohužel byl zavřený svými soupeři a teď bude muset dohánět ztrátu ze čtvrtého místa. Krištof Bučkovský, první Marko Levišin na druhém místě a třetí příčku drží Mats Hansen. Petr Chlupáč teď trošičku ztrácí, tedy trošku více ztrácí, než by měl, ale podívejme se, jak ta první trojice mezi sebou bojuje. Náš expert Matěj Kůz tady hovořil o tom, že ta dráha je závodivá. Zpočátku se jezdilo pořád na té vnitřní lajně a teď si můžete všimnout, že závodníci využívají celou šířku trati. I teď v nájezdu do posledního kola, kdy vede Krištof Bučkovský před Marko Levišinem a Matsem Hansenem. Petr Chlupáč má velkou ztrátu a říkám si, tak velká ztráta, to nemůže být samo o sobě, že by se Petr Chlupáč dostal možná do nějakých technických problémů. To odsud můžeme spíše jenom spekulovat, třeba se dozví to rozebírat. Tam v každém kole byla nějaká chyba. Myslím si, že Péťa rád teďka využije tu zimní pauzu na to, aby popřemýšlel v klidu, bez horký hlavy, co na čem zapracovat na tu další sezónu.
a věřím, že ta zima mu hodně pomůže a i on sám se na ní těší. Doufejme, že se mu podaří ještě v posledním finálovém závodě mistrovství světa juniorů přivez pěkně body. Zatím v průběžném bodování se drží na dobré příčce, tak uvidíme, jestli ji udrží. Tak další jízda. Eduard Krčmář, Steven Goret, Bartolomej Kovalsky a Daniel Klíma. Daniel Klíma z Červené dráhy, tady můžeme vidět další překvapení, že by toho Edu mohl pojet, protože první dráha dneska funguje opravdu dobře. Bude to zajímavé, protože když vzpomeneme na tu jízdu, kdy jel Dan Klíma proti zbývajícím českým jezdcům, všem svým juniorským reprezentantům, tak jim nedal nic zadarmo, jel velice dobře, ale tentokrát Eduard Krčmář vystartoval z modré dráhy lépe a Dan Klíma je tedy až na druhém místě, i když zezadu se tam tlačí Bartolomej Kovalsky, který už Daniela Klímu předjel. Kovalsky je další ze špičkových juniorských plochodrážníků. Jehož jméno bychom si měli zapamatovat, protože patří k nadějím polské ploché dráhy. A když je někdo naděje polské ploché dráhy, tak je zároveň i nadějí světové ploché dráhy, protože v Polsku je žužel, jak se říká, ploché dráze sportem číslo jedna. Tady je jezdcem číslo jedna v této rozjížce Eduard Krčmář na první pozici, najíždí do posledního kola a má za svými zády s bílou přilbou jedoucího Bartoloměje Kovalského. Doufejme, že v takovém pořadí i projedou cílem a také budeme doufat, že Dan Klíma udrží tu třetí příčku a připíše si na své konto alespoň jeden bod. Že to na to Dana Klímu má dát. No a tady už se můžeme podívat na grafické stvárnění výsledků této jízdy. Eduard Krčmář si připsal 3 body. No a podívejte se, s těmi 3 body je za Janem Kvěchem společně s Václavem Milíkem na děleném 2. a 3. místě. Nebyli utavený, jak se říká. Nám už se všechno chystá na další rozjížďku. Na závěr pro vás mám takovou otázku. Vypadá to, že vyhraje někdo z vašeho Olymp centra. Bude to Honza Kvěch, Václav Milík? I samozřejmě, kdyby to šlo, tak bych to přál obom. Ale na druhou stranu vím, že Václav Milík po tyhle trofej touží a vím, že se mu to nedařilo. A vzhledem k tomu, že kolega Kvěch je ještě mladý, tak si troufám možná říct, že Vašek Milík by si to zasloužil a myslím si, že i za ten včerejší výkon, kdy získal pouze stříbrný místo, stříbrnou medaili, tak mu to přeji, ale ať se ukáže a vyhraje ten nejlepší. Kdo to bude, to si musíme ještě nějakou chvíli počkat. Já vám děkuji, že jste si udělal čas, přišel jste sem za námi do studia. Přeji příjemný zbytek, ne? Já vám taky i televizním divákům děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou. A my už se jdeme s Matějem Kusem věnovat další rozjížce. No a tou další rozjížďkou bude jízda s pořadovým číslem 13. Doufejme, že to bude šťastná 13, že v ní nedojde k žádnému pádu, k žádným špatným věcem. A v tuto chvíli mohu říct, že tam nebude žádný nulový bodový zisk pro českého jezdce, protože tam žádný z českých jezdců v tuto chvíli nenastupuje. Zaplať vám u ty Češi těch nulových bodových zisků ještě tolik neměli. Až na Petra Chlupáče, kterému ten dnešní závod příliš nevychází, ale když to tak vezmeme, pokud bude mít konec letošní sezóny nepříliš dobrý, tak začátek té další by mohl být dobrý. Teď se ale pojďme podívat, kdo by další nejlépe. A je to Norik Bledor z Německa, který je, jak už jsme si tady řekli, vítězem zlaté stuhy z Pardubic, tedy juniorského závodu o zlatou stuhu. Za ním se na druhém místě drží Mats Hansen a třetí příčku má Steven Goret. Trošičku zpovzdálí tuto trojici sleduje Jordan Gubernard z Francie, který už vlastně nejenže sleduje zpovzdálí, ale už to vypadalo, že odstoupí. Mats Hansen krásně zkušený. Zkušeně Mats Hansen, to bylo moc pěkné finiční. Mats Hansen se dostal do čela této jízdy právě před Norika Bledorna.
Ale podívejme se, německý jezdec se mu to snaží ještě vrátit. Závodníci mají před sebou celý jeden okruh, ve kterém se ještě všechno může změnit, ale vypadá to, že Mats Hansen teď získal na té protilehlé rovince ten dostatečný náskok, který by mu měl vydržet až do cíle. A měl by si dojet pro 3 body, což se také stává. 2 body bere Nolik Bledron a 1 bod Steven Gorett. Moc pěkně se nechal rozjet v tom materiálu právě v Praze na Markétě. Je nejlepší předjíždět, udělat si dlouhou rovinu, dát to na venek a udržet zadní kolo přesně v té hraně. Ne za tou hranou vyhozeného materiálu, ale přesně v ní. A to se přesně povedlo Matsi Hansenovi. No a tady je vidět Jan Kvich zatím jediným neporaženým v závodě v čele průběžného pořadí a tudíž pokud by to Janu Kvichovi takto vydrželo i nadále, tak by si mohl vybírat nejvýhodnější startovní pozici na start samotné finálové jízdy. No ale my už se pojďme věnovat rozjížďce s číslem 14. A když jsem u 14, tak si řekněme, že startovní číslo 13 má na svých zádech Daniel Klíma, který pojede s modrým povlakem na přilbě. Tady ho můžeme sledovat, jak si kope tu svoji startovní drážku. Matěj, jak je to důležitý prvek pro dobrý start? Start je alfa omega, zvlášť na, kdy jsou takové podmínky, jako jsou dnes, jsou dráhy, jsou podmínky, kdy víceméně start vám moc ničemu nepomůže, potom vás předjedou, ale zvlášť dneska je ten start velice důležitý. Já jsem vždycky říkal, že udělat dobrý start je polovina úspěchu z toho důvodu, když vyhrajete, máte před sebou 5 rozjížděk, vyhrajete všech 5 startů, máte 15 bodů, když vás jeden závodník předjede, máte i 10 bodů. Vždycky vyhrajete startu poslední, jednou předjedete, máte i 5, takže start je alfa omega. A teď se to Danu Klímovi vyplatilo, protože ten jeho start byl nejrychlejší z celé čtveřice závodníků a nemusí se přetahovat tak, jako se za ním přetahuje Krištof Bučkovský s Nikem Škoriou, ale podívejte se, jak Krištof Bučkovský to nasadil pod Daniela Klímu a Dan Klíma neudržel tu vedoucí pozici a propadl se na druhou příčku právě za Krištofa Bučkovského. Jede zatím sice za ním na druhém místě, ale za svými zády má Nika Škoriu. A Nik Škoria viděl ten předjížděcí manévr, kterým se dostal do čela Krištof Bučkovský a možná cítí, kde má Daniel Klíma nějakou slabinu, kde by se mohl dostat na první místo. Teď Daniel Klíma vyjíždí hodně daleko, hodně na vnějšek, nechává tam prostor svému soupeři a vypadá to, že by se Nik Škoria snažil nacpat pod Daniela Klímu, ale Dan Klíma mu dal dvakrát, jak se říká, čuknout a teď po třetí už ho tam nepustil a dojíždí do cíle na druhém místě právě za motor. Ale ono to tak není, všechno ten motor neodře. No ale my pojďme po grafice 14. jízdy a průběžném pořadí se podívat na to, že se změnilo pořadí na čele. Ale to se změnilo pouze na chvíli, protože Jan Kvich nám bude najíždět do 15. jízdy a v té 15. jízdě Jan Kvich pojede ze žluté dráhy. Bude tam jít ale Bartoloměj Kovalskýho, Marko Levišina a Pako Kastáňu, tedy závodníky, kteří dokázali tady zajet velmi dobré jízdy. Dokázali. Troufnu si říct, že tohle je jedna z nejtěžších jízd. Marko Levišin, Bartoloměj Kovalský, Honza Kvich jsou jedni z těch lepších závodníků dneska, co tady v Praze na Markétě máme. Pako Kastáňa po 3 nulách dokázal další jízdu vyhrát, takže i ten po tom, co změnil motorku, si troufnu říct, že teďka tady máme 4 silní závodníky a doufejme, že Honzovi Kvichovi se podaří z té čtyřky dobrý start. Většinou bývá až tam těsně u mantinelu. Ano, je vidět, že tam Honza Kvich stojí. Tam bývá taková kolej, kdy se sjíždí, troufnu si říct, nazval bych to skopečka, že tam je vyhozený materiál a ta čtyřka kolikrát pomáhá v tom, že je schovaná pod tím mantinelem a ta první reakce je tam většinou velice dobrá. Tak se pojďme podívat, jakým způsobem se s tím startem Honza Kvich popasuje. Zatím to nevypadá pro něj příliš dobře, je na 4. místě, ale teď je zcela jasné, že se posune na 3. příčku a bude chtít ještě dál v čele Marko Levišin a Jan Kvich stále 3.
za Paco Castaňou, takže Paco Castaňa potom po těch svých třech nulách a jedné vítězné jízdě se namlcal a teď se snaží dosavadního lídra Honzu Kvěcha nechat za svými zády, ale ten si to nenechává líbit a dostává se alespoň na druhé místo, takže Jan Kvěch je v těchto chvílích na druhé příčce a Marko Levišin zatím suverénně v čele této jízdy třetí, Paco Castaňa v takovém pořadí najíždějí do závěrečného kola, ale bohužel v tuto chvíli už můžeme říci, že Honza Kvěch má velkou ztrátu na vedoucího Marko Levišina a tudíž projede cílem této jízdy na druhém místě. Třetí příčku obsadí Paco Castaňa a po zadním kole dojíždí do cíle Bart. Stáhnul to pro projízdu cílem do další zatáčky na lineu a dojel na druhém místě. No a máme před sebou 16. jízdu, Jan Kvěch je stále v čele a v té 16. jízdě uvidíme opět tři české jezdce. Petra Chlupáče, Eduarda Krčmáře a Václava Milíka. Takže z českého pohledu tak trošičku roztroušená pozornost. Tady máme Péťu, doufejme, že Péťa teďka využije té šance, který má z té první dráhy, pěkně si tu dráhu připraví, tady má možnost přivést nějaké body, zatím ty startovní pozice, které měl, vlastně byla to bílá, žlutá, modrá, teďka ho čeká, teď má dvě jízdy před sebou, kdy dvakrát jede z červené dráhy, tak si myslím, že by si chuť mohl spravit, pokud neudělá zásadně nějaké chyby, ale já už jenom takhle vidím, jak tam má položenou tu motorku na tom háku, jen tam takový stuhlej, myslím si, že se dneska Pétě nedostal pořádně do nějaký provozní teploty a závodní pohody. Uvidíme, co má teďka předvěde, doufejme, že využije ten start z té jedničky, kterou má teďka dvakrát po sobě. Má tam Vencu Mlíka od Prken. No a Stanislav Klenovec už si všechny závodníky srovnal k tomu, aby 16. jízda mohla být odstartována a vypadá to na Edu Krčmáře. Tam byl kontakt mezi Edou a Vencou. Vence to ustál. Václav Milík zatím na druhém místě, Eda Krčmář první a Petr Chlupáč na třetím místě. Já se přiznám, že přes tu plachtu tady z našeho komentátorského stanoviště jsem neviděl přesně, co se stalo mezi Edou a Václavem, ale Václav teď se snaží Eduardu Krčmářovi přiblížit, aby ho mohl ohrozit na jeho cestě pro tři body. Petr Chlupáč si jede zatím alespoň pro ten jeden bod, který příliš nerozšíří svůj bodový zisk, ale tady je důležité sledovat souboj o první a druhé místo mezi Eduardem Krčmářem a Václavem Milíkem. V nájezdu do posledního kola Eda Krčmář trošičku ztratil z toho svého náskoku, který měl na Václava Milíka a Václav Milík teď si říká, no tak včera na přilbě se mi nepodařilo předjet Bewleyho, tady bych to na Edu mohl zkusit. Podívejme se, Václav Milík posledním zepětí sil na zadním kole, ale ani tomu nepomohlo k tomu. A tady se můžeme podívat na výsledky 16. jízdy, která nám uzavřela čtvrtou sérii rozjížděk. No a po té čtvrté sérii rozjížděk tam máme Edu Krčmáře a Jana Kvěcha s 11 body na prvních dvou místech. Václav Milík zatím třetí. Vedle sebe Bartoloměje Kovalského a Krištofa Bučkovského. Dubinár, Bučkovský, Milík, Kovalský. Máme tady zase vyrovnanou jízdu. Bučkovský, Milík mezi s Vencou a Bučkovským si myslím by mohla být pěkná bitva, pěkný souboj. Jestli se podaří Vencovi z té bílý star stejně jako předtím Medovi, bylo by to moc fajn. Venca pečlivě si připravuje tu startovní pozici, koukám, nemohl tam dlouho nic najít, teď už se dlouho věnuje jedné stopě, snaží si ji srovnat, udusat a je na něj vidět, že ze všech čtyřech se nejvíc tomu přípravě té startovní dráhy věnuje. Když se díváš na tyto detailní záběry, co říkáš stavu dráhy, ty koleje už jsou hodně vymleté.
na startu tak jako dráha dneska je opravdu očividně hodně tvrdá, jo? Ono se to nedá zase soudit, proč ta dráha není závodivější, já nevím co, ono být pořadatel a čekat, jestli vám ten dešť přijde nebo ne, tak prostě prioritně řešíte to, aby ty závody se odjeli, když to nejhorší možný přijde, což je dešť, takže ta dráha na to byla připravená a víceméně ten dešť tady hrozil, no? takže ta dráha byla připravená, řeknu takhle, na tvrdo, takže nevidíme ještě moc velký předjíždění, ale na tom startu víceméně ten start byl dneska připraven velice pěkně. Tak uvidíme, jestli si Václav Milík vykopal dobrou jednášku. Zatím to vypadá, že byla téměř nejlepší. Václav Milík je tady na druhém místě za Krištofem Bučkovským, ale nebylo to dáno tím pomalým startem, ale bylo to dáno tím, že přeci jenom Krištof Bučkovský z té modré dráhy měl do první zatáčky o něco málo blíže než Václav Milík. Tady bude muset pardubický závodník, držitel zlaté přilby z 69. ročníku tohoto závodu a vlastně včerejší stříbrný medailista z tohoto slavného závodu, bude muset hledat nějakou cestičku, aby se mu podařilo překonat Krištofa Bučkovského. Bude to mít hodně těžké, protože Bučkovský má velmi dobrou formu v tomto závodě a ještě Bartoloměj Kovalsky tam může pozlobit z té třetí pozice, byť už je trošičku více vzdálených nájezdů do posledního kola. Jordan Dubernard z Francie si jede opět pro nulový bodový zisk, ten už na tuto trojici nemůže zaútočit a vypadá to, že už se příliš mnoho nezmění na tom, že tuto jízdu vyhráje Krištof Bučkovský před Václavem Milíkem a Bartolomějem Kovalským. Krištof Bučkovský. No, dneska se ani nedařilo jezdci, na kterého bude upřena pozornost v 18. jízdě a tím jezdcem je Petr Chlupáč. Když se podíváme na jeho výsledky 0-1-0-1, má na svém kontě po čtyřech jízdách pouhé dva body. Je jasné tedy, že touto rozjížďkou se už Petr Chlupáč rozlouší s tím dnešním závodem a bylo by hezké, kdyby se rozloučil prvním místem. Našlápnuto na to má alespoň tím losem, který mu přiřadil do této 18. jízdy červenou dráhu, tedy tu nejbližší k vnitřní straně pražského plochodrážního oválu. Z té čtveřice, která tam je, si myslím, že ho může trápit hodně Paco Castagna, ale ten vyráží až od mantinelu. Dva borci, kteří jsou mezi nimi, Ben Ernst a Steven Goret, to nejsou závodníci, kteří by měli příliš zlobit v této jízdě. Je to jízda 18. Pozici startmaršála zaujal opět Filip Háje, který se Stanislavem Klenovcem střídá na pozici startmaršála. Filip Hájek dostal nejlepší školu, kterou mohl. Je zaučený Standou Klenovcem. Komu se to ze startmaršálu? Takže pojďme se podívat na poslední vystoupení Petra Chlupáče, který promazal tak trošičku na tom startu. Ben Ernst se dostal do čela a Petr Chlupáč se ještě propadl na třetí místo, jelikož Paco Castagna, o kterém jsme hovořili, že bude Petra Chlupáče nejvíce trápit, šel do vedení. Paco Castagna první, Petr Chlupáč se v tuto chvíli snaží dostávat za něj na druhou příčku, což se mu zatím daří, pokud nebude mít Ben Ernst rychlý výjezd, ale on měl naopak ten výjezd pomalejší a před něj se dostal Steven Goret z Francie, takže Petr Chlupáč na druhém místě za Paco Castagnou, což je výsledek, který jsme tak trošičku očekávali, akorát jsme netypovali, což by bylo zbytečné. Třetí místo mezi Stevenem Goretem a Bernem Ernstem, jelikož oni už jsou také mimo hru o ty finálové pozice. Tady nám závodníci jedou do poslední zatáčky této 18. jízdy a je to už v tuto chvíli jasné. Paco Castagna vítězí před Petrem Chlupáčem a Stevenem Goretem. Ben Ernst nám tady zamíchal karta. Je to nejlepší, co jsme dneska viděli a škoda, že si takhle nespravil o něco líp chuť na konec té sezóny. No a podívejme se na to. Krištof Bučkovský v čele před Václavem Mlíkem, Janem Kvichem a Edou Krčmářem. On má o jednu jízdu víc, ne? Nebo? Myslím, že ano. Jízdu víc. Ano, ano.
No, teď by to měla být relativně vyrovnaná jízda až na Glena Moje, který má na svém kontě 3 body. Tady sledujeme Marko Levišina, ten má bodů 9. Norik Bledron má bodů 7, Daniel Klíma taktéž 7. Takže to jsou závodníci, kteří ještě možná mohou promluvit do finálové účasti, ale ti 7-bodoví by museli tuto rozjíždku vyhrát, takže i ten Dan Klíma je stále ve hře. No, teoreticky ano. Když se na to podíváme, máme tam Krištofa Bučkovského se 13. postoupí, Václav Milík už v tuto chvíli má na svém kontě 12 bodů, ten by také měl postoupit. Když vyhraje, má 10, když bude druhý, má 9. Pamatuju si i finále Tomičkova memoriálu, když to bylo vyrovnané, že se šlo do finále s 9 body, ale to je opravdu výjimka. Takže Dan Klíma, bílá přilba. Filipa Hájka tam zlobí pořád Marko Levišin. No, Marko Levišin má na svém kontě 9 bodů, takže ten samozřejmě bude chtít něco přidat, aby měl jisté finále. Je tady největším favoritem této jízdy a tu svoji roli favorita také potvrzuje. Bledorna vyvezl ven a tento německý jezdec ještě má v tuto chvíli problémy s Glenem Mojem. Glen Moj se protáhl na druhou příčku. Něco tam odlétlo v té startovní rovince, já nevím, jestli to je kšel přímo, nebo jenom zvíra trhací. Naštěstí to není žádná součástka z motocyklu. Je jasné, že tedy Marko Levišin bude chtít potvrdit svoji finálovou účast ziskem 3 bodů. 9 jich má, když 3 přidá, bude jich mít na svém kontě 12. A to by na finále mělo úplně v pohodě stačit. Glen Moj má 3 a připisuje 2, nebo respektive pokud tak to dojede, připisuje 2 body. 5 bodů rozhodně na finále stačit nebude a jak to bude s těmi ostatními, tam to už také asi bude hodně, hodně slabé. Bohužel v tuto chvíli můžeme říci, že Dan Klíma skončí v této jízdě bez bodů a tady ještě došlo k jednomu předjetí. Norik Bledorn. No a my se můžeme podívat, jak to vypadá s tím průběžným pořadím. Bučkovský 13, Levišin 12, Milík 12 a Jan Kvěch 11 bodů. Eduard Krčmář taktéž 11 bodů, ale Jan Kvěch může svůj bodový zisk rozšířit. Stejně tak může svůj bodový zisk rozšířit Eduard Krčmář, takže to vypadá na hodně silnou českou účast ve finálové jízdě. Jan Kvěch, když teďka vyhraje, tak se posune na první místo před Krištofa Bučkovského a vlastně i před Vencu Milíka. Potřebuje tedy, aby vyhrál, když se podíváme, jak je na tom bodově Eduard Krčmář. Ten má na svém kontě 11 bodů, vlastně stejně jako Jan Kvěch, takže oba dva jedou teď o to. Kdo z nich bude na tom lépe, tak si bude vybírat tak, startovní pozici tak, dříve. Přesně tak, teď si to řekl správně. Základní série rozhoduje o tom, v jakém pořadí si závodníci budou vybírat startovní pozice na finále. A startovní pozice během dnešního večera je velice důležitá. Tak Kvěch, Hansen, Škoria a Krčmář. Tak co, bude to Jan Kvěch nebo Eda Krčmář? Honza Kvěch je na prvním místě za svými zády, má Hansena a třetí příčku drží Krčmář a až čtvrtou Nick Škoria. Takže Jan Kvěch chce potvrdit tu roli favorita, jak jsme si tady řekli. On ještě nevyhrál Tomičkův memoriál, strašně by rád v tomto závodě zvítězil, ale samozřejmě o vítězi tohoto závodu rozhodne až samotná finálová jízda, takže to, že se do ní jezdec propracuje, jedna věc a druhá věc je, jak v té závěrečné finálové jízdě dopadne. V tuto chvíli je na tom nejlépe Jan Kvěch, druhý Mats Hansen. Třetí příčku drží Eduard Krčmář, ale nic by to nemělo měnit na tom, že jak Eduard Krčmář, tak i Jan Kvěch v
postoupí do finále této jízdy. Mezitím nám odstoupil Nick Škoria, projel sice cílem třetího kola, ale tu trojici, která teď teprve bude projíždět cílovou rovinkou, už neohrozí. No a Honza Květ triumfálně po zadním kolem průjezd cílovou rovinkou této jízdy. No a my se můžeme podívat na výsledky této jízdy. Vidíte tam tři jezdce, jeden nedojel. No a tady je důležité sledovat první pětici. Jan Květ, Krištof Bučkovský, Eduard Krčmář, Marko Levišin a Václav Milík. To je tedy pět jezdců, kteří se dostali do finále Tomíčkova memoriálu. No a když se díváme na to, kteří to jsou jezdci, tak tuším, že s jedním z nich by nám za chviličku mohla přinést rozhovor Jana Niková. A Václav Milík je tím posledním z Čechů, který ještě dnes nehovořil. Václave, pořád poslední jízdou jste si velmi pečlivě. Pod ní postaví někdo, kdo je dobrý starter. Přesně tak, já jsem to chtěl říct. Teď jsem rád, chtěl do toho zapojit právě Matěje. Já jsem rád, že jste to řekl, protože já měl třeba na Markétě, jezdil jsem tady celý život, nebo za celou dobu, co jsem závodil, já měl nejoblíbenější dvojku. Já i tu myčku v memoriál jsem vyhrál z té dvojky. Jo? A tak, jak říkal Petr, v momentě, v tom finále, kdy ta jednička se často rozsype, ona se rozpadne a ta dvojka nejdýl drží pohromadě. A teďka vzniklo o čem jsme se bavili před začátkem toho závodu, že celý závod se jede na 4 startovní pole a najednou vzniknou startovní dráhy, které tam doteď nebyly, protože se to rozdělí na 5 dráh. Ale vybral si červený. Já si myslím, ale že jako v rámci toho vybral dobře. Bučkovský samozřejmě si vzal modrou, to byla druhá volba, ale ten teď v tuhle chvíli ví, že musí na Honzu odstartovat. Musí odstartovat, udržet line. Protože zavřít ho a to je jeho jediná šance. Pak je. No a pak je šance pro to, kdo půjde úplně od mantinelu, protože všechny může obět. Dneska ten Honza, jak se dostane dopředu, tak už nikdo nepřijede. Bylo vidět, že on je opravdu nejrychlejší. I ten Venca mi překvapilo. Já myslel, že ho bude kousat a ono ani nemohl chytit Venca. Že opravdu ten Honza rychlost má dneska dostatečnou. Jede dobře, je na ten závod připravený absolutně maximálně. No. Každá jízda je těžká. Vezměte to, že oba dva, jak Honza, tak Vašek, mají vlastně za poslední čtyři dny za sebou spoustu jízd a samozřejmě pokud na Václava byla ta zelená, je to ta varianta, že to musí zkusit pojenku, ale včera do Zlatý Přilby nebo do finále Zlatý Přilby letěl od mantinelu a jak potěšil fanoušky. Ale on tu Přilbu tehrá vyhrál předtím i z té zelený, není to tak, nebo je to špatně? Přiznám si, že to je 4 roky a že v tuhle chvíli, nebo pět. Už je to 5 let. Já si tuším, že to byla zelená nebo bílá, on nešel úplně od mantinelu, já si myslím, že byla zelená, ne? Já už si to taky nepamatuju. Ale je to finále, je to jízda o všechno a co si budeme říkat, bývalý závodník si řekne, že ve chvíli, kdy vyrazíte do toho, tak samozřejmě musíte, nebo víte, že je před vámi v tuhle chvíli 5 kol, no každé kolo je znát a já třeba řeknu, že Andřej Lebeděv běhal kolem kanceláří mezi mnou a panem Ermanem a zjišťoval, jestli bude nasazený, protože jako je to na 9-10 jízd zlatou přilbu. To... po té oslavě s Krosnem to nedá. Tak jste měnili startovní. Ne, neměnili. My jsme měli přesně jasně danou dohodu, že nasadíme všechny závodníky, kteří jeli v sobotu večer v Polsku a věděli jsme, že to prostě těm klukům nemůžeme udělat. První, co bylo, když přijel na stadion, šel řešit startovní číslo. Šel se podívat, kdy startuje, je to pravda. Tak, Jeda Krčmář už obléká rukavice, někteří jeho soupeři už jsou přímo na motocyklech. Je třeba dodat, že Křištof Bučkovský je z celý startovní listiny dneska nejzkušenějším závodníkem. No, takový je fakt. Takže to, že Honza má vybranou první dráhu, neznamená, že to závod musí vyhrát. Já si myslím, že tohle to může být docela dobrý finále. Dneska jsme chválili Vencu, nebo já jsem ho zmiňoval. Dneska přípravě té startovní pozice věnoval ze všech nejvíc času. Teďka od toho mantinelu ono mu nic jiného teďka víceméně nezbývá.
taky to říkal v tom rozhovoru, vlastně dvakrát se dostal na ten venek a všechny ty svý nejkvalitnější soupeře měl vždycky pod sebou. Jako když se člověk podívá do té tabulky, tak to zjistí. Měl to složitý, proto jsem se, ale já si myslím, že Vašek tu letošní sezonu má hodně zprofesionalizovanou, skutečně jede na maximum a pokud to někdy nevíde, je to příprava na příští sezonu. Zmiňoval jsem o Vencovi, že se posunul hodně dopředu v tom v přípravě na ten závod i práce během toho závodu s tou motorkou a s tím nastavením. On už dneska umí jezdit i na té tvrdé dráze. Dřív on prostě potřeboval tu jeho orbu, jo, co mají doma, aby se měl o co opřít a dneska on už i na takové tvrdé dráze, co byla včera v Pardubicích, i to, co byla dneska, on už nepotřebuje, už není typem závodníka, který, řeknu, promrhá celý závod všech pět jízd, ale jim stačí dvě, tři jízdy, srovná se a už ví, co má dělat. Měli bychom se vrátit do Kojzítovi. Podíváme se tedy na samotnou finálovou jízdu. Matěj Kus tady použil pojem orba, jako bych chtěl přihodnout na to, dobrý start, ale dostal se přes něj Levišin, takže Jankech teď bude muset hodně bojovat, ale také tam je Eda Krčmář před Janem Kvěchem na druhém místě, ale Marko Levišin z toho souboje šestých jezdců vyčetil, dostal se předně. Václav Milík v tuto chvíli jede na čtvrtém místě a musí tam ještě hodně bojovat s Krištofem Bučkovským, aby ho nepředjel. Tato situace se samozřejmě českým fanům tolik nemusí líbit, protože Levišin je stále na čele a vypadá to, že Eda Krčmář se k němu nemůže přiblížit. Za Eduardem Krčmářem je Jan Kvěch a za ním na čtvrtém místě Václav Milík. Václav Milík samozřejmě bojuje aspoň o to, aby se mohl dostat na stupně vítězů ve dnešním ročníku Tomíčkova memoriálu. A jestliže jsme na začátku říkali, že tato jízda má tři české jezdce, tak ty tři český jezdci se srovnali na druhém, třetím a čtvrtém místě. Vypadá to v tuto chvíli, že vítězem letošního ročníku Tomíčkova memoriálu se stane Levišin. Je tam velký souboj o druhé místo mezi Edou Krčmářem a Honzou Kvěchem. Závodníci jsou v poslední zatáčce finálové jízdy, kterou vyhrává Levišin a Eduard Krčmář drží druhé místo před Janem Kvěchem. Čtvrtou příčku obsadil Václav Milík a pátou Krištof Bučkovský. Musím říct výsledek, s jakým nikdo z nás nepočítal. Marko Levišin, my jsme tedy věnovali pozornost Honzovi Kvěchovi a Krištofu Bučkovskému. Doteď nechápu, co se tam stalo Krištofu Bučkovskému na té zadní rovině, v té zadní zatáčce, když šel skoro sám k zemi. Marko Levišin překvapil všechny a vyhrál dnešní závod. Se o něm ale říká, že pokud odstartuje, že je hodně složitého předjíždět, že to je závodník, který skutečně to má v sobě, ale zase na druhou stranu, když neodstartuje, tak on nepředjede. Takže jako Marko Levišin, ano, je to překvapení a myslím si, že dost velký a trošku je to mrzí, ale zase naši kluci podali maximální výkon, zajeli výborně a jak říkám, každý si musí uvědomit, že zejména Vašek a Honza mají za sebou 4 dny náročného závodění a zkuste poslat fotbalistu 4x za sebou hrát mezinárodní zápas. Myslím si, že asi žádný takový neexistuje, který by to ve 4 dnech vydržel. Ale ne na 2 střídání, ale na 2 hodiny. No, přece jenom plochodrážníci jsou tvrdější a je vidět, že Eduard Krčmář má velkou radost. I Václav Milík baví diváky na zdejším plochodrážním stadionu. Byť se nedostal na stupně vítězů, tak si říká, konečně mám za sebou ten prodloužený víkend. Já si myslím, že si říká to samý, teda. My jsme se dneska o vlastně Honzovi a Vencu Mlíkovi bavili hodně. Mají toho za sebou. Letos Vojens si vybojoval účast příští rok ve World Cupu a World Cup to je událost, ve které startuje 4+1 jezdec, takže ta reprezentace musí být širší než ten závod dvojic. Je možné, že tam bude i Eduard Krčmář, který by měl být u mikrofonu Jany Niklové. Ano, nejlepší z Čechů v 53. ročníku Tomíčkova memoriálu Eduard Krčmář. Edo, hodně náročný závod, jaké bylo finále? Tak v finále tam rozhodoval ručně start, já jsem si vybíral jako čtvrté startovní pozici, byla na mě žlutá,
Odstartoval jsem dobře, po první zatáčce jsem byl na druhém místě, udržel jsem to celý pět kol, vlastně ne čtyři. Marko Levišin byl rychlejší, ale i tak jsem spokojený za druhé místo. Není mi dneska úplně nejlíp, mám nějakou zimnici, nějakou virozu, takže jsem určitě spokojený. Takže trochu... Žádnému českému Kukovi, protože jsem poslední český vítěz a tak dál, že to nikomu nepřiju. Já naopak to přiju a dneska jsem to přál Péťovi i Vencovi prostě hodně a není to bez tak, že bych jim to nepřál. Dneska kluci odjeli skvělý závody. Nicméně já jsem zmiňoval, že pro kluky z Prahy Tomičkův memoriál je něco taková malá zlatá přeba pro kluky jako z Pardubice. Jo? Jedete před domácím publikem, na domácí dráze, je to závěr sezóny a stejně tak jako Tomičkův memoriál datumem patří den po zlatý přilbě, tak samozřejmě ty kluci záleží odkud jsou, tak se nakonec té sezóny připravou po svým a prostě pro pražský kluky se v memoriálu Luboše Tomička je prostě velká věc. No a jinak Krčmář se raduje mnohem více než Václav Milík včera z toho druhého místa. Tak je to samozřejmě, protože skutečně Vašek včera věděl, že pokud by se mu podařilo dostat před Daniela Bílýho, že by zřejmě to zvládl, ale zase na druhou stranu uvědomil si, že prohrál se závodníkem, který skutečně v letošním roce vyhrál dva závody Grand Prix a je britským šampionem. A to bylo v závodě, ve kterém skutečně, já říkám, vyhrál oparník, protože kdo to finále v tom Manchesteru viděl, tak se nestačil divit, v jaký kondici Daniel Bewley po tom, co den předtím měl v podstatě strašný pád v závodě Grand Prix. Jako je to skvělý závodník a skvělí závodníci jsou i tihle tři, kteří teď stojí. Marko Levišin je budoucnost plochý dráhy a myslím si, že o něm ještě hodně, hodně uslyšíme. A je hezké být v takovém seznamu z takových men a lidí, jako je Leo Zen, Ivan Major, Jiří Štancl, Matěj Kus. Jako pro Marka Leviše. Tak se díváme na trojici nejlepších v 53. ročníku memoriálu Luboše Tomíčka. Matěj, jak by si tento memoriál zhodnotil? Znáš spoustu závodů z historie tohoto memoriálu. V čem byl ten letošní jiný třeba? V čem byl skvělý? Mě letošní memoriál překvapil pozitivně. Musím říct, že jsem se ho trošku obával. Obával jsem se ho z důvodu toho, že vlastně ta startovní městina byla hodně vyrovnaná, i ta dráha byla připravovaná tak, že bude pršet, ale musím říct, že dneska jsme viděli hezčí závody, než jsem teda předpokládal, divácká účast byla velká. Je skvělý, že máme dva český kluky vlastně na druhém a třetím místě. Marko Levišin vyhrál, Eda Krčmář druhý, Honza Kvěch třetí. Zmiňovali jsme Vencu Milíka, tomu jsme to tady snad, byl tady člověk, který by mu to po včerejších závodech nepřál, aby to dneska vyhrál, trošku si spravil chuť. Takže já memoriál Luboše Tomíčka a těším se na příští rok. Když se bavíme o Tomíčku,